Televize Light Channel uvádí Nežasněte. Boje víry, Trinidad a Tobago. I don't know about you guys, but I have been absolutely blessed today. Nevím, jak vy, přátelé, ale já dnes prožívám obrovské požehnání. What a powerful testimony I just heard from Pastor Brenner that is just amazing. Jaké mocné svědectví jsem mohl právě vyslechnout od bratra kazatele Brennera. Je to prostě úžasné. Wonder what is it really like to be in a real combat battle? Dost často přemýšlím, jaké to je opravdu být v reálné bitvě. But you know what, brothers and sisters? We all are in a battle. Ale víte, bratři a sestry, my všichni jsme v bitvě. And often when I go and I speak in front of young people or churches, a často, když jezdívám a mluvím před mladými lidmi nebo sbory, I picture the two huge angels. Tak si představuji dva velké anděly, kteří mne do boje doprovázejí. Taky to tak děláte? Bratři a sestry, dnes to byl požehnaný den, ale chci vám připomenout, že když odsud odejdeme, tak tam venku za dveřmi zuří boj. A tak, jak jsme dnes slyšeli v tom osobním svědectví, Pán Bůh povolává každého z nás osobně, abychom se stali kaplanem v této válce. A byli takovou záštitou pro bratry tam venku za dveřmi. Díky modlitbě. Chceme vám všem poděkovat, že nás sledujete. Také vám chceme sdělit webovou stránku, kde to vše můžete sledovat. Tak teď to budeš muset říct v angličtině. Web, kde se můžete podívat na videa, která jsme prezentovali, je battlesoffaith.org. Jsou tam všechny přednášky ze všech shromáždění. battlesoffaith.org, Trinidad. Ve španělštině je to batallasdefe.org a samozřejmě, když se dostanete na battlesoffaith.org, tak to bude ve španělštině a když kliknete na Trinidad, tak budete vědět, že je to dvojjazyčné. Uslyšíte angličtinu i španělštinu. So, let's bow our heads. Skloňme své hlavy k modlitbě. Our gracious, loving heavenly Father. Náš drahý milující nebeský Otče. Padre, que estás en los cielos. You have protected us in life this far. Ty jsi nás chránil v našich životech až do této chvíle. Brought us to this moment. Přivedl jsi nás do této chvíle. You have brought us here to listen to these messages. Přivedl jsi nás zde, abychom mohli poslouchat tato poselství. Pane, chceme ti otevřít svá srdce. Many of us have idols in our lives. Mnozí z nás máme různé modly ve svých životech. Things that block us from hearing your words. Věci, které nás blokují, abychom neslyšeli tvá slova. Lord, we're giving you permission. Pane, dáváme ti svolení, abys tyto věci od nás odstranil, abychom věděli, co po nás chceš v této závěrečné době. Dej nám schopnost, pane, abychom byli dělníky na tvé vinici, abychom získali co nejvíce duší, jak jen můžeme. K tvé slávě. Máme tě rádi. Ve jménu Pána Ježíše. Amen. Rád bych vás trochu varoval. Než se pustíme do poselství pro dnešní večer. If you've never heard of a ministry called Little Light Studios. Pokud jste nikdy neslyšeli o služebnosti Little Light Studios,
de la pequeña luz. It's a ministry that I've worked for the past 10 years. Je to služebnost, ve které pracuji již 10 let. I have a passion for our young people in our church. Velmi se zajímám o mladé lidi naší církve. Part of my passion stems from I grew up in the Adventist church. Součást mého zájmu je díky tomu, že jsem vyrostl v adventní církvi. Chodil jsem do sboru každý víkend. Pamatuji si, že jsem poslouchal kázání celé své mládí. Četl jsem ducha prorockého. Četl jsem svou Bibli dost často. Měl jsem spoustu informací o velkém sporu, který je kolem nás. Ale bratři a sestry, když jsem dosáhl 18 let, odstěhoval jsem se do Hollywoodu, abych pracoval pro filmový a televizní průmysl. A úplně jsem opustil Boha. Moje vášeň, když se Bůh zmocnil mého srdce, bylo sdílet se s tím, co jsem se naučil s mladými lidmi naší církve. Poselství, které dnes uslyšíte, bude možná pro vás tvrdým poselstvím. Ale s Boží pomocí jsem cestoval po celém světě. Mluvil jsem v mnohých sborech, které jsou extrémně konzervativní. Mysleli byste si, že mezi posluchači nebude nikdo, kdo by kdy sledoval takové filmy, o kterých dnes budeme mluvit. A když jsem se zeptal, kdo kdy viděl nějaký z těchto filmů, byli byste překvapeni, 90% rukou se zvedlo. Bratři a sestry, nacházíme se v pasti ve velkém sporu. Nazval jsem tuto prezentaci Nežasněte nad Satanovou Endgame, konečnou hrou. Ti z vás, kteří jste někdy slyšeli nebo viděli nějaké ty filmy od Marvelu, you might have heard that Endgame was one of the most popular movies in our world's history. Tak jste možná slyšeli, že Endgame se stal nejpopulárnějším filmem v historii naší země. If you were to sit the devil down, kdybyste si mohli sednout s ďáblem a poprosili byste ho, aby vám povyprávěl o velkém sporu, tak jeho odpověď by byla přesně jako tento film. Takže dost možná mnozí z vás v této místnosti jste tento film neviděli. Modlím se, aby se to ani nikdy nestalo. Ale chci, abyste byli na pozoru, jak je to nebezpečné. Jak ve skutečnosti tyto filmy nebezpečné jsou. Víte, že v našem světě je plno přírodních katastrof. Ve skutečnosti, když jsem dnes mluvil se svou manželkou, tak mi říkala, že blízko Texasu v Louisianě řádí hurikán. A teď právě jsou v Louisianě záplavy. Zdá se, že jakoby po celém světě bylo více a více přírodních katastrof. Už jste někdy slyšeli, že by někdo řekl, wow, to způsobil Bůh? Už jste to někdy slyšeli? Proč to vždycky přisuzují Bohu? Proč někdo neřekne, to je jasný skutek ďábla, že se toto děje?
V podstatě, když byste šli na Google, a kdybyste byli ateistou, tou nejčastěji hledanou věcí na Google, na internetu, vyhledávanou těmi, kdo nejsou křesťané, tak je to, že pokud je Bůh tak milující, proč dovoluje zlo? Je to ta hlavní věc, kdy lidé mají špatnou představu o Bohu. Pokud je obrazem lásky, proč to prostě všechno nezastaví? Musíme chápat, co je vetkáno do tohoto velkého sporu. V Ezechieli 28:16-17 je napsáno. Píše se tam, pro množství tvých obchodů se tvé nitro naplnilo násilím. A ty jsi zřešil. I s kolím tě srazím z hory Boží. Zničím tě, cherube ochránce. Vyhladím tě z prostředka ohnivých kamenů. Bratři a sestry, kdo je ten cherub ochránce, přikrývající cherub? To je jeden z těch andělů, že? Který byl nad truhlou smlouvy, že? Bible popisuje Satana, Lucifera, že byl tím přikrývajícím cherubem ochráncem. Byl samotným ochráncem zákona. V podstatě jeho úkolem bylo cestovat a vyprávět celému vesmíru, jaký je Bůh. Proto měl takový úspěch, že svedl tolik andělů od Boha. Protože stál vedle Boha. A oni si říkali, on přece musí vědět, jaký je Bůh. Vždyť to je jeho práce. A pokud říká lidem, že Bůh je zlý, pak to musí být pravda. To si mysleli mnozí z andělů. Izajáš 14:12-14 říká následující. Jak jsi spadl z nebe, třpitivá hvězdo, jetřenky synu. Jak jsi sražen k zemi z otročovateli pro národů. A v srdci jsi říkal, vystoupím na nebesa. Vyvýším svůj trůn nad Boží hvězdy. Zasednu nahoře setkávání na nejzaším severu. Vystoupím na posvátná návrší oblaků. Budu jako nejvyšší. A teď otázka. Jaký je ten nejvyšší? Bůh je láska. Co? Tak co to tady ďábel tedy říká? Pokud chce být jako ten nejvyšší, říká, že může být milující jako Bůh, ale nemusím následovat pravidla. Mohu být jako ty, bez toho, aniž bych následoval tvoje zákony. A v skutku jsme zapojeni do velkého sporu. V řečtině slovo ďábel neboli diablo jednoduše znamená obviňovat. Přinášet obvinění z nedobrého popudu.
Slovo Satan v řečtině znamená nepřítel. A v Ezechieli 28.16 to sousloví všude rozšířené obchodování, což je rekulach, znamená pomlouvat nebo rozněcovat lži. To je to, co ďábel dělá od začátku. Cestuje kolem a rozšiřuje lži o Bohu. To je přesně to, co to slovo znamená. Ve zjevení 12.10 je řečeno a slyšel jsem mocný hlas v nebi, nyní přišlo spasení. Moc a království našeho Boha i vláda jeho Mesiáše. Neboť byl svržen žalobce našich bratří, který je před Bohem osočoval dnem i nocí. Věděli jste, že ďábel má jenom jeden trik v rukávu? Jenom jeden. Je to jen jeden trik, který opakuje stále dokola a dokola. Dělal to tak od samého začátku a dělá to dnes i nám. A když se začnete dívat na život kolem sebe z perspektivy velkého sporu, můžete to všechno vidět a můžete odhalit, co ďábel dělá. Protože pokaždé chce falešně představit Boží charakter. Důvod, proč chci, abyste toto trochu rozvíjeli ve svých představách, protože když vidím ve filmech opakující se vzorový scénář, tak toto opakování musí mít svůj důvod. Není možné, aby se nahodilé věci tak všechny sešly a vytvořily jednu stejnou linii. A tak pojďme hovořit o tomto světě Marvelu. Marvel was brilliant in creating all of these movies that they've put out in the past 10 years. 10 let se Marvelovi daří vytvářet úspěšné filmy. It was the first time that a movie company had said I'm going to take all of these different types of movies. Je to poprvé, kdy si filmová společnost řekla, dáme dohromady všechny tyto různé typy filmů a propojíme jejich příběhy, abychom vytvořili jeden velký příběh. A na tom pracovali 10 let. A to konečné uvedení filmu právě proběhlo, má název Endgame. A tak vás provedu skrze historii těchto filmů. A ukážu vám, jak se tam stále opakuje ten týž vzor. Kdysi v Iron Manově jedničce byla zajímavá připodobnění, kdy jakoby představoval Ježíše. Ve skutečnosti, jak tak jde přes kasino a něco říká ze svých úst. Poslouchejte, co říká. Render unto Caesar that which is Caesar. Co je tedy císařovo, odevzdejte císaři. So who said that? Kdo to řekl? Those are words out of Jesus's mouth. To jsou slova z Ježíšových úst, že? Matouš 22:21. A když se ho ptali, komu máme platit své peníze? Ježíš jim řekl, co je tedy císařovo, odevzdejte císaři.
So then when Tony Stark, which plays Iron Man, is a tak potom, když Tony Stark, který hraje Ironmana, prodává zbraň, he names the name of the weapon. Tak tuto zbraň pojmenovává. A poslouchejte, jaké jméno říká. The Jericho. He says, for your consideration, the Jericho. Říká, k vašemu uvážení, Jericho. A rozpoží ruce ve velmi zvláštní pozici. A na první pohled si můžete pomyslet, no tohle je nesmysl. Ale chci vám ukázat jeden zvláštní opakující se vzor. Kdo zničil Jericho? Byl to ďábel? Ne, byl to Bůh. Je to zajímavé. Ale to, že to tak dělá, pojmenovává věci po Bohu. Tak v tom filmu je zraněn a odchází do jeskyně na 3 měsíce. 3 měsíce. Proč 3? Proč ne 5? Proč ne 1? Proč musí jít dovnitř jeskyně na dobu s číslem 3? A tu najednou vychází ven jako Iron Man, železný muž. A když vyjde ven, tak zabíjí všechny, kteří jsou před tou jeskyní. Nezní vám to jako Ježíš? No, nezní to jako můj Ježíš. A tak příběh pokračuje. V Janově 10.10 je napsáno, zloděj přichází jen, aby kradl a zabíjel a ničil. Ale já jsem přišel, aby mohli mít život a měli ho hojně. Pán Ježíš nevyšel z hrobu, aby zabíjel. Když čtete komiksy, toto je obrázek Tonyho Starka se Spider-Manem. A když si povšimnete té sochy na pravé straně, tak to je socha Ježíše, jak leží v náručí Marie. A toto je opravdový obrázek z komiksové knížky. A tak jsem se rozhodl si vzít tento obrázek a překrýt ho přes ten druhý. A je na tom přesně stejném místě jako Ježíš. Tak proč je předkládaná myšlenka, že Iron Man je jako Ježíš? Když vám ukážou toho představitele zla v prvním filmu, poslouchejte následující dialog. It's my name on the side of the building. What we do keeps the world from falling into chaos. So the bad guy. Takže ten zloduch v tomto filmu. He says what we do prevents the world from falling into chaos. Říká, to co děláme ochrání svět, aby se nedostal do chaosu. His name is Obadiah Stane. Jeho jméno je Obadiah Stane. You want to know what Obadiah means? Chcete vědět, co znamená Obadiah? It means servant of the Lord or slave of God. Znamená to služebník Páně nebo sluha Boží. So why would they name the bad guy the slave of God? Tak proč by pojmenovali toho zloducha Božím sluhou? Vidíte, tak to Bible popisuje Ježíše. Zde je můj služebník, jehož podepírám, můj vyvolený, v němž jsem našel zalíbení. Vložil jsem na něho svého ducha, aby vyhlásil soud pro národům. Ježíš byl doslova Božím služebníkem. A tak se dostáváme do Iron Mana 2.
Začíná to v soudní síni, kde Tony Stark říká následující v té soudní síni. Takže tady říká, že si přivlastnil světový mír. To je přesně poslání, kvůli kterému na této zemi byl Ježíš, že? Jan 14:27 říká, pokoj svůj zanechávám vám. Svůj pokoj dávám vám. Ne jako svět dává. Já dávám vám. Ten zloduch v tom filmu má takové zvláštní paralely s Ježíšem. Ale zdá se, jako by ho udělali zlého. Tady hovoří o Tonym Starkovi. Poslouchejte, co říká. Kdybyste dokázali, aby Bůh začal krvácet, lidé by mu přestali věřit. Představili vám obrázek na stěně, kde je napsáno, Tony Stark chce zachránit svět. A tak vkládají do myslí diváků, že Tony Stark je jako Ježíš. A ty další zlé postavy jsou zloduchové. Ale chci vám ukázat jednoho stejného jmenovatele pro všechny tyto špatné filmové postavy. Podobají se Ježíši. Je tady scéna, kde jeden z těch zloduchů hovoří ve vězení s Tony Starkem, kde nazývá Tonyho zlodějem a vrahem. Poslouchejte, co říká. Try to rewrite your own history. And you forget all the lives the Stark family has destroyed. Speaking of thieves, where did you get this design? My father. I'm Tom, uncle. Well, I never heard of him. My father is the reason you're alive. So here's the information that was told to you. Tady je informace, která vám byla předložena. His father, he was trying to vindicate his father's name. Who was this bad guy? Tady ten zloduch se snažil obhájit jméno svého otce. He calls Iron Man a thief and a killer. Označuje Iron Mana za zloděje a vraha. But he says because of my father you are alive. Ale říká, jen díky mému otci žiješ. Ten zloduch tohoto filmu nosívá maltéský kříž. Má dlouhé vlasy, tak trochu jako Ježíš. Má bílého ptáka, který mu sedí na rameni. Jednu věc, kterou jsem se naučil ve škole o vytváření filmu, je to, že všechno ve filmu musí být imaginací. Toto se píše v Janovi 8:44. Vy jste svého otce ďábla. A touhy vašeho srdce budete konat. On byl vrah od počátku a nepřebýval v pravdě. Protože v něm není pravda. Když mluví lež, mluví to ze svého vlastního, protože je lhář a je otcem lži. Dialog v tomto filmu je velice podobný. Ale když Tony Stark popisuje sám sebe, když je psychologicky analyzován, poslouchejte, jak je popsán.
Mr. Stark displays textbook narcissism. He displays textbook narcissism. On je perfektní ukázkou narcisty. Přemýšlejte o tom. Ten muž, kterého jste viděli a byl tím zloduchem, neměl nic, přišel z ničeho, doslova neměl nic, jen oblečení, aby si zahalil záda. A tady máme Tonyho Starka, který je extrémně bohatý, jezdí si v luxusních autech, je to narcista. To nemá nic společného s Ježíšem. Ani trochu. A pak se dostáváme k Iron Manovi trojce. A ten zloduch, který je v tomto dílu, je tento muž. A oni dokonce to jakože hrají, že je vlastně ten špatný. A říkají, no, on je vlastně jenom herec. Ten opravdový zlosin je někdo jiný. Ale poslouchejte, co říká, když popisuje sám sebe. Toto je ten zlosin. Říká ženy, děti, ovečky. Víte, někteří lidé mne nazývají teroristou, ale já se považuji za učitele. Zajímavé. To jste věděli, já jsem žena. Já jsem žena. Ano, já to říkám, já jsem žena. Jsem součástí církve. Jsem také ovečkou. Jsem také dítětem Božím. A víte co? Následuji osobu, která se považuje za učitele. Víte, když vám přehrávají ten trailer a přiblikávají vám všechny ty různé scény, tak jsem to zastavil přímo na této specifické scéně. Protože na sobě má roucho, na kterém jsou nějaká slova. A když jsem si to přiblížil, tak tam je napsáno vykoupen krví. Proč by to na tom mělo být? Kdo je vykoupen krví? Bratři a sestry, to jste vy a já. Vidíte, oni se tady vysmívají Ježíši. Oni z něho dělají toho zlého. A z toho bohatého, zámožného narcisty dělají vašeho spasitele. Bible toho mluví hodně o nás a našem vykoupení. Efeským 1:7 praví toto, že jsme vykoupení jeho krví. Poslouchejte tuto scénu. Je ve vězení a všichni lidi v tom vězení si myslí, že je jen herec. A chtějí, aby zahrál ten svůj zlý hlas. A tak poslouchejte, co říká. And you'll never see me coming. He says you will never see me coming.
Říká, nikdy mne neuvidíte přicházet. Bratři a sestry, takhle představují Ježíše. Vidíte, ukazují vám tady zlého Ježíše, zatímco vám představují svého spasitele. A co film Thor? When Thor is having a discussion with his father in heaven. Kdy Thor vede diskuzi se svým otcem v nebi. I want you to pay attention to the throne room that they're in. Chci, abyste si pozorně prohlédli trůní sál, ve kterém jsou. Listen to the dialogue between Thor and his father. Poslouchejte dialog mezi Thorem a jeho otcem. Sacrificed much to achieve peace. For through your arrogance and stupidity, you have opened these peaceful realms and innocent lives to the horror and devastation of war. You are a vain, greedy, cruel boy. You are an old man and a fool. You're unworthy, father. I now take from you your power, and I cast you out! Please, open your eyes. Oh, no, this is Earth, isn't it? Where did it come from? So here's the information that was told to you. Takže tady je ta informace, která vám byla sdělena. Jeho otec říká, mnoho jsem toho obětoval. Ale ty jsi zbytečný, sobecký, zlý kluk, který vyměnil mír za válku. A říká, teď ti beru tvou moc a vyhazuji tě ve formě blesku dolů na zem. Vidíte? Proto je tak důležité, abyste znali své Bible. Protože v Lukáši 10:18, když učedníci byli nadšení, že mají moc nad démony, Ježíš říká, ne, nad tím nejásejte, z toho nebuďte nadšení, protože já jsem viděl Satana, jak padá z nebe, jako blesk. A proto si představujeme obraz, jak Satan padá dolů jako blesk. Takže když přišlo Thor Ragnarok, úplně jiný film. Ta zlá postava v tomto filmu je Thorova sestra. A v tomto filmu vypráví, kým ona je. Poslouchejte, co říká. Commander of the legions of Asgard, the rightful heir to the throne and the goddess of death. She says, "I am the commander of the army." Říká, jsem velitelkou armády. The firstborn, la prvorozená, primogenita, and the rightful heir to the throne. A právoplatná dědička na trůn. Those are some interesting parallels because I know someone that is a commander of an army. To jsou zvláštní přirovnání, protože znám někoho, kdo je taky velitelem armády. Who literally has a right to the throne. Kdo doslova má právo na trůn. And when they show this woman with her crown on her head. A když ukazují tuto ženu s její korunou na hlavě. I don't know about you, but that looks awfully like a crown of thorns to me. Nevím, jak to vidíte vy, ale mně to připadá naprosto jako trnová koruna. Chci, abyste si vyposlechli. Listen to the words that she describes with her brother Thor. Vyposlechli si slova, která si říkají se svým bratrem Thorem. A mluví o svém otci. Pamatujete? Ten, který vyhodil Thora ven. Poslouchejte tuto konverzaci, kde popisuje svého otce. Our father's
every solution to every problem is to cover it up. Řešení našeho otce na každý problém je zakrýt ho. A Thor dodává, anebo ho vyhodit. Bratři a sestry, to je přesně, co náš Bůh dělá. Zakrývá naše hříchy. V této konkrétní scéně vám ukazují pohled na podlahu zhora. Pohled zhora na podlahu. Kolik z vás dokáže rozpoznat ten symbol na podlaze? Bratři a sestry, tento symbol je na obalu mnohých Biblí. Jestli je to dobrý nebo špatný symbol, o tom teď tady nebudeme diskutovat. Ale to, že to dávají na podlahu, mi říká, že o tom něco ví. A co strážci galaxie? Úplně jiný typ filmu. Poslouchejte, jak se tady hovoří o těch zlosinech. Ten hlas, který uslyšíte, je od jednoho z těch kladných hrdinů filmu. Ale jsou to zloději, vrahové, zabijáci. Jsou to ti největší kriminálníci celého vesmíru. Ale přesto film je představuje jako kladné hrdiny. Poslouchejte, o kom říkají, že jsou ti zlosinové. Dude, they were really easy to steal. That's your defense? Come on, you saw how that high priestess talked down. He stole something from who he calls the high priest. Ukradl něco od někoho, koho nazývá veleknězem. In fact, the evil people in the movie are called the sovereigns. V podstatě ti zlí lidé tohoto filmu jsou nazýváni nejvyššími. A jedna tato osoba je známá jako velekněžka. To mi přijde zajímavé, protože já znám velekněze, který je velmi nejvyšší. Poslouchejte, jak tito dva lidé mezi sebou komunikují. High priestess, the batteries, they are exceptionally combustible and could destroy the entire fleet. Our concern is their slight against our people. We hired them and they steal from us. It is heresy of the highest order. All command modules. So when they show you the inside of their ship. Takže když vám ukážou vnitřek jejich vesmírné lodě, všechno je tam v naprostém řádu. Vše je tam ve zlatu. To jsou představy o Bohu. Tato žena sedí na trůnu, ze kterého září paprsky. Odkud budeme mít v nebi světlo, bratři a sestry? Od samého Božího trůnu. Ale vidíte, oni vždycky ten děj převrátí. Protože jsou to ti kriminálníci, kteří vás zachrání. Ten zlý je ten nejvyšší král, který přebývá ve zlatu a v pořádku. Když byste se podívali do slovníku na toto anglické slovo sovereign, tak to znamená nejvyšší vládce. A ďábel si toto nemůže nárokovat. Mezi těmito kriminálníky je veden zvláštní dialog. Poslouchejte, jak se popisují. Make it through that, you'd have to be the greatest pilot in the universe. Lucky for us, I am. They say, in order to make it out of this, oni říkají, abyste se tady z tohoto dostali, you have to be the greatest pilot in the universe. Tak musíte být tím největším pilotem vesmíru. And then the two characters say, a potom ty dvě postavy říkají, I am. Já jsem. Stop.
Konec. You're going to see something pop up with a lot of the Avengers movies. Uvidíte, že se stále něco objevuje v těchto avengerských filmech. Mají tuto frázi, která říká já jsem. A tím to končí. Kdo je tím já jsem? To je Bůh. Takže to, co říkají, je jejich Bůh. Podívejte se na toto. Věk Ultronu, úplně jiný film. Na úplně samém začátku filmu, když se setkávají s tou hlavní postavou, která má být tím hlavním zlosinem celého děje, tak jim říká, proč tam je. Poslouchejte následující. I'm on a mission. What mission? Peace in our time. He's on a mission. Přišel kvůli jisté misi, aby vytvořil mír. To je něco, co jsme již předtím slyšeli. Ježíš je knížetem pokoje, že? Poslouchejte, co Žalm 80, verš 8 říká. Budu poslouchat to, co říká Pán Bůh. Zaslibuje pokoj svému lidu, svým věrným služebníkům. Nemůžete přisuzovat pokoj ďáblovi. Tento model tu nepasuje. Takže ta skutečnost, že ten zloduch chce vytvořit mír, ukazuje, kým opravdu je. Poslouchejte, co říká Avengerům. Evolve. There's only one path to peace. The Avengers' extinction. I had strings, but now I'm free. He says, "How is humanity saved?" Říká, jak může být lidstvo zachráněno. There's only one path to peace. Je jenom jedna cesta k míru. And that is the extermination. A to je vyhlazení Avengerů nebo kohokoliv, kdo je Avenger. Vidíte, bratři a sestry, Bůh vyhladí jednu stranu tohoto velkého sporu. Poslouchejte tohle. To je to, co říká ten záporný hrdina. Upon this rock, I will build my church. Upon this rock I will build my church. A na této skále postavím svou církev. Brothers and sisters, are you seeing a common denominator here over and over and over again? It is a war against my Christ. Bratři a sestry, vidíte tady ten stejný formát jmenovat pořád dokola a dokola a dokola. Je to válka proti mému Kristu. Tohle jsou přesná slova Ježíšových úst. Matouš 16:18 říká, pravím ti, ty jsi Petr. A na této skále postavím svou církev. Dokonce se ten negativní hrdina setkává s lidmi uvnitř kostela přímo v tomto filmu. A poslouchejte, jak tento kostel popisuje. Equally close to God. I like that. The geometry of belief. Notice he's sitting on a throne. Všimněte si, že sedí na trůnu. Uprostřed chrámu. And he's telling people that this is the way that you can get close to God. A říká lidem, že tohle je ta cesta, jak se můžete přiblížit Bohu. When they ask him, why are you here? Když se ho ptají, proč jsi tady? Listen to the verbiage that they use. Poslouchejte, jaká slova používají. Is that why you've come? To end the Avengers? I've come to save the world.
Why have you come? Proč jsi přišel? Protože jsem přišel zachránit svět. Bratři a sestry, znovu to stejné. To je jejich obraz Ježíše. Už chápete, proč mi to láme srdce? Když jdu na setkání mládeže a vidím tam 700-800 mladých, kteří chodí do sboru, věří Bibli a jsou to dobří adventní mládežníci. A zeptám se, kdo tady viděl tento film? 90% rukou se přihlásí. To je můj Bůh. Oni křivě představují mého Boha. Co pak ve vašich srdcích nehoří plamen horlivosti? Můj Bůh mě zachránil z propastí Hollywoodu. A když někdo zaútočí na mého spasitele, tak mi to nadzdvihává peří. Poslouchejte toto. Když ti Avengři stvoří novou bytost, poslouchej, jak se sám nazývá. Znovu, já jsem. A dokonce to opakuje dvakrát. Ale všimněte si, jaký jazyk používá. Nejsem dítětem Ultronu. Nikdo nikdy nepopisoval Avengery, že by byli jejich děti. To jsou slova, která popisují Boží následovníky. A potom hovoří o tom, jaký je jejich plán, aby tuto válku vyhráli. Poslouchejte, co říkají. I don't want to kill Ultron. He's unique and he's in pain. But that pain will roll over the earth, so he must be destroyed. Every form he's built, every trace of his presence on the net. So they said the way to beat him, they what? The way to beat him. Říká, že možnost, jak ho porazit, není, že zničí jeho, ale aby zničili ten jeho obraz. Aby každá myšlenka, každý nápad, všechno, co je s ním spojeno, bylo vymazáno z myslí lidí. Bratři a sestry, to je přesně to, co ďábel dělá s námi. On ví, že nemůže jen tak zabít křesťany. Protože když to tak dělal v době temna, tak rašili jako divoký oheň. Ale říká, když se mi podaří ten pravý obraz v nich vymazat, tak pak už to bude jedno, jestli v jejich přítomnosti bude Bůh. Víte, ďáblovi je jedno, jestli jste dobrým křesťanem. Pokud chodíte do sboru na hodinu týdně a pokud budete poslouchat úžasné kázání hodinu jednou za týden a pak přejdete domů a budete každý den 3-4 hodiny poslouchat filmy, které mají úplně opačné poselství, tak mu vůbec nevadí, pokud budete sedět ve sboru. Protože už dostal vaši mysl. Kdy už konečně jako lid řekneme, co je moc, to je moc, už to nechci. Poslouchejte, co Ultron říká. When the earth starts to settle, God throws a stone at it. And believe me, he's winding up.
When the earth begins to settle, když se země začne sklidňovat, God throws a stone at it. Bůh na ní svrhne kámen. A věřte mi, začnete se rozpínat. Tohle je proroctví, které zní přímo z jeho úst. Protože nakonec kámen, který nebude ulomen lidskou rukou, přijde a zničí tento svět. Poslouchejte, jak popisuje své znovu přijítí. I was meant to be beautiful. The world would have looked to the sky and seen hope, seen mercy. Instead, they'll look up in horror because of you. And people are looking up into the sky for hope and mercy. Lidé vzhlížejí k nebesům, aby našli naději a milost. Because of the Avengers. Kvůli Avengerům. Budou zděšeni, co najdou. Na konci filmu je dokonce scéna, která jakoby připomíná druhý příchod, kde vidíte tohoto záporného hrdinu, jak se vznáší nad světem. A poslouchejte, co říká. Come to confess your sins. I don't know how much time you got. More than you. Have you been juicing? I've moved beyond your mission. I'm free. You think you're the only ones, darling? This is how you end, Tony. This is peace in my time. Do you see the beauty of it? The inevitability. You rise only to fall. He says, "You rise from the ground." Říká, povstáváte ze země. Only to fall. Jen proto, abyste padli. You see, that's what many people are gonna do. Vidíte, to je přesně to, co se stane mnohým lidem. Po tisíciletí. And he says, "Isn't this beautiful?" A on říká, co pak to není nádherné? Painting a picture of what God is going to do. Kreslí obrázek toho, co hodlá udělat Bůh. Jako by to bylo zlé. Měl bych vůbec vzpomínat tento film? Mohu se vás zeptat čestnou otázku? Kolik z vás v této místnosti vidělo tento film? Musíte říct pravdu? Jste ve sboru? Řekl bych, že tak čtvrtina z vás. Chci vás přivést na začátek tohoto filmu. Když ho popisují, jak se stal tím černým panterem. Setkává se se šamanem, což je vlastně čaroděj. A to mu dá tu jeho nadpřirozenou moc. The warrior became king and the first Black Panther. So, here's what they told you. Tak tady vám řekli následující. Mluví k šamanovi, k čarodějovi. Šaman. This witch doctor leads him to the ancient Egyptian cat god called Bast. Šaman ho přivedl k starověkému egyptskému bohu v podobě kočky, který se nazývá Bast. Takže příběh je o tom, že zvíře mu dává kousek ovoce, což mu dá nadpřirozenou moc. Zajímavé, že? Zvíře ti dá něco a to ti dá nadpřirozenou moc. Každý křesťan se měl v tu chvíli zvednout a odejít z filmu. A říci, jo, tenhle příběh znám. Tohle je příběh o ďáblovi. Ale přesto,
Tedy získává svou nadpřirozenou moc. Bast je ten starověký egyptský bůh v podobě kočky. A Marvel na jejich webové stránce píše o tom, kde černí panteři jdou, když zemřou. Je tady psáno v Necropolis. Necro znamená smrt. Polis znamená město. Takže ve městě smrti je Wakandan City, což je město mrtvých. Takže všichni ti, co říkají, o, ať žije Wakandan na věky, tak to je město mrtvých. To nejsou moje slova. To jsou slova od Marvelu. A poslouchejte tohle, černí panteři tam jdou, aby zemřeli. A kde ty budeš královat? Jako král mrtvých. Každý černý panter, který kdy žil, tak jejich síla, jejich poznání teď patří tobě. Každý vybojovaný boj, každá vyhraná bitva, neporažení, nezlomení, koruna neporaženého, Lord of Lords, who's the král králů, pán pánů. My King of Kings is Jesus. Kdo je tím králem králů? Můj král králů je Ježíš, on je králem živých. Not the King of the Dead. Ne králem mrtvých. Bratři a sestry, věříte, že jsme vtaženi do velkého sporu? Vidíte tento velký spor přímo před svýma očima? Tohle je plné čarodějnictví, čarování, nekromancia. Izajáš 8:19-20 říká k zákonu a ke svědectví. Pokud podle tohoto slova nemluví, je to proto, že v nich není žádné světlo. Bratři a sestry, musíte filtrovat věci světa skrze zvětšovací sklo Bible. Uvědomil jsem si, že to je velký film o kultuře. V Hollywoodu jsou černí lidé reprezentováni špatně, a tak to opravdu je. Ale nedovolte svou kulturu pošlapat to, co je v Bibli. There's lots of scenes. Je zde mnoho scén, kdy ta hlavní postava T'Challa, která je černým panterem, jde, aby si povyprávěla se svým otcem, který je zvířetem, které sedí na stromě. Každý křesťan měl vstát a odejít a říct, tenhle příběh znám. Když mluví se svým mrtvým otcem, tak to nazýváme nekromancií. Poslouchejte, co Bible říká o čarodějnictví, duchaření, nekromancii v Levitikus. Kdyby se někdo uchyloval k duchům zemřelých a k vědmám, aby s nimi smilnil, proti takovému se obrátím. Bratři a sestry, pro Boha to byla tak smutná věc, že pokud jste byli zapojeni do čarodějnictví a duchaření,
tak v době Starého zákona byli vzati ven mimo tábořiště a častokrát ukamenováni k smrti, protože tak to bylo nebezpečné. A tak chci, abyste o tom přemýšleli. Dejme tomu, že byste žili v době Starého zákona a byli byste ukamenováni kvůli tomu, že jste si zahrávali s čarodějnictvím a teď byste se dostali k nebeské bráně a tam by dovnitř proudili spousty lidí, kteří sledovali všechny tyto duchařské filmy. Nebyli byste naštvaní a nekřičeli byste, já jsem kvůli tomu ztratil své spasení nebo svůj život, jak to, že oni se dostali do Božího království. Bratři a sestry, tak vážně Bůh bere čarodějnictví a duchaření. Všechny komiksové filmy pocházejí z komiksu. Takže tohle je komiks o Černém panterovi. Ta postava uprostřed je Baphomet. Úplně mi připadá jako Baphomet, což je Satan. A tady mluví s Černým panterem. A tady je to napsané, kdy říká, tady půjdeš po smrti vládnout, abys byl králem mrtvých. A ty budeš král králů. Otevírá jeho třetí oko, aby mohl komunikovat se všemi duchy černých panterů, kteří přišli před ním. Bratři a sestry, toto je přímý satanismus. Neláme vám to srdce? Neláme vám to srdce, protože jste možná tyhle filmy viděli a vůbec jste si toho nevšimli? Bratři a sestry, žádám vás, naslouchejte těmto slovům, která pochází z Bible. Neměj nic co dočinění se spiritismem a čarodějnictvím. Levitikus 31. Tam je, neobrácej se k médiím a těm, kteří vyvolávají duchy zemřelých. Nevyhledávej je, aby ses od nich nezašpinil. Na konci tohoto komiksu je dokonce i scénář konce světa. A dokonce tam je, přicházející dny uvidí na nebi velký oheň. A na zemi bude velká povodeň. A hradby Wakandanu se rozpadnou. Bratři a sestry, Babylon padne. Buďte si jisti, že jste na správné straně. Doktor Strange. Jedna z dalších postav, to jsou mimochodem všichni ti Avengři. Není to jenom Černý panter, protože on je mistrem černé magie. Už jste se někdy dívali do slovníku, co je to černá magie? Černá magie je magie, která přivolává zlé duchy pro zlé záměry. On je mistrem přivolávání zlých duchů ke zlým záměrům. Bratři a sestry, je čas, abychom se probrali a viděli ty filmy takové, jaké jsou. Kapitán Marvel. Ta záporná postava, která je zosobněná v kapitánu Marvelovi, se nazývá nejvyšší inteligence. A když má diskuzi s nejvyšší inteligencí, tak kapitán Marvel říká velmi zajímavou frázi. Intelligence.
Your commander insists that you're fit to serve. I am. You'll find this I am spattered throughout all of these characters. They write it into the dialogue. To já jsem najdete všude mezi těmito charaktery. Zapisují to do těch dialogů. So let's talk about Infinity War. A tak si teď něco řekněme o Infinity War, nekonečné válce. Všechny tyto filmy se kumulují do této poslední války, kde tato fialová postava, ten velký chlap, je ta nejzlejší osoba v celém vesmíru. A on sbírá speciální kameny. A když je všechny pozbírá, tak mu to dá neuvěřitelnou supermoc v celém vesmíru. Řeknu vám, jaké schopnosti třeba takto získá. Jedna z nich je všudy přítomnost. Jedna je, že může křísit lidi z mrtvých. Jedna je, že může stvořit život naprosto z ničeho. Začaly někomu drnčet duchovní alarmy? Existuje jen jedna bytost v celém vesmíru, která má tyto nadpřirozené schopnosti, a to je Bůh. A on přichází, aby zničil polovinu lidstva na této zemi. A to je ten příběh. Poslouchejte, jak popisují našeho spasitele. Když se setkají Avengři, obránci galaxie, poslechněte si to jejich krátké povídání. Jakému pánu sloužíš? A on odpovídá, no co mám na to říct, Ježíši? Možná však nevíte, že Chris Pratt je velmi nábožným mužem. On se dokonce postavil na filmových oceněních MTV. Jak se tomu říká? Jsou to filmová ocenění. Chvála Bohu, ty ani nevíš, co je to MTV. To je úžasné. Před pár dny jsme si povídali, on mi popisoval, co dělá, a já jsem mu řekl, o co vlastně jde. Já ani nevím, o čem tady mluvíš. A tak když mi to popisoval, protože pracujeme ve stejné budově, tak jsem mu řekl, no to musíš jet s námi do Trinidadu. Díky pánu, že jsi mohl přijet. Chvála pánu. Přišlo mi to velmi zajímavé, že se na to zeptali v té místnosti zrovna křesťan. Taková rouhavá věc. Chci využít tuto chvilku, abych vám řekl své krátké osobní svědectví. Když jsem poprvé přijal do Hollywoodu, tak jsem chtěl být hercem. A tak jsem šel na všechny ty konkurzy. Až jsem byl na jedné zkušební zkoušce, abych pak byl v magazínu. A oni popisovali zkušenosti lidí, jak se dostali do Hollywoodu. A jak chodí na všechny ty konkurzy. A potom si něco zarezervují. A potom se stanou slavnými. A budou vydělávat spoustu peněz. A potom budou úplně ponořeni v drogách. A ten konec toho magazínu byl o tom, že co pak, až mi bude 80 let, mám zničený život.
A bylo tam napsáno, tak jak se teď cítíš. Bylo to, jako by mi ďábel otevřel okno, abych viděl, jaký by mohl být můj život, kdybych pokračoval touto cestou. Ale víte, co je velmi zajímavé? V té jedné scéně, kdy jsme se jakoby stávali slavnými, ta kostýmérka mi dala tričko s obrázkem Ježíše na mé hrudi a s trnovou korunou kolem jeho hlavy. Nikomu jsem z těch lidí neřekl, že jsem křesťan. Ze všech těch lidí, co učinkovali, proč to dali zrovna mě? Chlapec adventista sedmého dne, který vyrostl ve městě, které mělo název Ráj, ze všech těch jiných měst. Bratři a sestry, jsme ve válce. Poslouchejte tohle. Když Thanos získá všechny ty kameny, dostane všechnu tu moc. Poslouchejte, jak popisuje lidi, kteří ho následují. There are two more stones on earth. Find them, my children, and bring them to me on Titan. Father, we will not fail you. So he says, find the stones, my children. Říká, najděte ty kameny, děti moje. And they say, Father. A oni říkají, Otče, my tě nesklameme. They never talk about the Avengers like that. Takhle o Avengerech nikdy nemluví. Why are the followers of all the evil guys known as sheep, children, ladies? Proč všichni ti následovníci těch zlosinů jsou oslovováni jako ovečky, děti, ženy? So here is a scene between Thanos and he's killing one of the guys. Listen to what the guy says. Tady je scéna s Thanosem, který zabíjí jednoho z těch chlápků, a poslouchejte, co mu ten chlápek říká. He said, "You will never be a god." Říká, ty nikdy nebudeš nějaký bůh. You see, all of the Avengers consider themselves to be gods. Vidíte, všichni Avengeři se považují za bohy. Je to založeno na jedné jediné skutečnosti. Exodus 20, verš 2 a 3. Nemějte žádné jiné bohy mimo mne. Nemáme proč sledovat takovéto filmy. Poslouchejte, jak se Thanos popisuje. I know what it's like to lose. I feel so desperately that you're right. Yet to fail. I ask you, to what end? Dread it, run from it. Destiny arrives all the same. And now it's here. Or should I say, I am. I find it very interesting that they keep using this phrase. Přišlo mi to velmi zajímavé, že stále opakují tuto frázi. Já jsem, I am. Říká, přichází konec světa. Můžete z toho mít hrůzu, ale nemůžeš tomu utéct. A pak říká, a to proto, že já jsem. About what he's gonna do when he's done. Tady popisuje doktoru Strangeovi, co bude dělat, až bude s tím vším hotový. A co věří, že v podstatě dělá. So as he destroys half of the world, he calls it mercy. Když zničí polovinu světa, tak to nazývá milosrdenstvím. A až zničí polovinu světa, tak udělá následující.
And then what? I finally rest and watch the sunrise on a grateful universe. The hardest choices require the strongest wills. So he says he's going to finally rest. Říká, že pak si konečně spočne. Poté, co zničí polovinu světa. Je zde dokonce i scéna, jak kráčí po vodě. Bratři a sestry znovu a znovu vám říkají, kdo jsou tyto charaktery. Sedí na trůnu. A když má diskuzi s jedním ze svých dětí, její jméno je Gomora, poslechněte si, jak popisuje tyto věci. Even so, I'd hope you'd sit in it one day. I hated this room. The ship. So she says, I hated your throne. Ona říká, nesnášela jsem tvůj trůn. A on říká, já jsem doufal, že na něj někdy zasedneš. A ona říká, nesnáším tvou vesmírnou loď. And the ship that he comes to Earth to destroy half of humanity in. A ta loď, se kterou k zemi přichází, aby zničil polovinu lidstva, je válečná loď, která se nazývá Svatyně číslo 2. Přece nenazvete vesmírnou loď svatyní, pokud nic nevíte. Je tady dokonce i příběh, kdy on obětuje jedno ze svých dětí. A poslouchejte, co ona říká. The stone demands a sacrifice. Of what? In order to take the stone, you must lose that which you love. A soul for a soul. So he says, in order for you to get the final powers. Takže říká, abys získal ty všechny poslední schopnosti, you must sacrifice your child. Tak musíš obětovat své dítě. And when he's discussing this with his child, a když to prodiskutovává se svým dítětem, tak toto je přesně to poselství, které chtějí, abyste o Bohu měli. I dreamed of a day. A moment when you got what you deserved. You kill and torture. And you call it mercy. So she said, I pray for the day that you get what you deserve. Ona říká, modlím se o den, abys dostal to, co si zasluhuješ. You kill and you call that mercy. Zabíjíš a nazýváš to milostí. To je přesně to, jak Bůh nazývá konec tohoto velkého sporu. Je to milosrdné, že nedovolí, abychom dále takto pokračovali. Ona pokračuje a říká toto. Because you love nothing. No one. She says you don't love anything or anyone. Říká, nemiluješ nikoho a nic. Brothers and sisters, if this is a depiction of God. Bratři a sestry, pokud toto je popis Boha. I started looking up on the internet. Začal jsem si vyhledávat na internetu. Things that atheists were saying about this movie. A začal jsem si číst, co ateisté říkají o tomto filmu. And atheists were even recognizing the parallels to God. A dokonce i ti ateisté rozpoznali tuto podobnost s Bohem. A říkali, že pokud Bůh je takový, jak se popisuje, tak by mu ještě dokázali sloužit. Ale víte co? Bůh je daleko horší než tohle. To je přesně to, co se dostává lidem do myslí. A oni odmítali cokoliv, co by mělo co dočinění s Bohem. Tak zhazuje svoji dceru z útesu.
A kdybyste sledovali některé rozhovory s režiséry, tak hovoří o inspiraci, kterou pro tuto zápornou postavu získali. Poslouchejte, co říkají, jaká je to postava. Když dostali režiséři otázku, jaký je, tak Thanos je sociopat s mesiánským komplexem. To byste jen tak z ničeho nic nenapsali. Jenom pokud tyhle věci znáte. A tak to chci přivést do úplně toho závěrečného filmu. Tohle je úvodní scéna traileru. In that last film, the evil guy snaps his finger and destroys half of the universe. V tom předcházejícím filmu ten negativní hrdina luskne prsty a zničí polovinu vesmíru. And then the very next movie called Endgame. A potom ten hned následující film, který se nazývá Endgame, začíná zajímavou scénou v tom traileru. With Iron Man in the desert, s Iron Manem na poušti. Je tam úplně sám a poslouchejte slova, která říká, co se mu zdá, že jak dlouho času uplynulo, co je tady na poušti. It feels like a thousand years since I've been here. Zdá se, jako by to bylo tisíc let, co jsem tady. A potom začíná ten příběh. Bratři a sestry, to je ten velký spor. Literally, that is the devil's great controversy, showing you the opposite picture of what God is. Tohle je ten velký spor věku mezi Kristem a Satanem, který ukazuje přesně opačný obrázek toho, co Bůh zaslibuje, že udělá. Vidíte, jak každý z těch Avengerů doslova bojuje proti Ježíši. Oni jsou ti zloději a kradači a vrahové, ale jsou to hrdinové. A pak se divíte, proč mládež našich zborů odchází. Divíte se, proč naše mládež má problém usedět a poslouchat kázání. Protože jediné, co chtějí dělat, je hrát si z médií. Víte, ďáblovi je jedno, jestli sedíte ve sboru, pokud neposloucháte, pokud jste stále zaneprázdněni světem. Bratři a sestry, rád bych se s vámi rozloučil následujícím. My víme, že jsme zapojeni do bitvy. Den a věk, ve kterém nyní žijete, to jsou úžasné dny, úžasná doba. Protože máte v ruce, jak tato válka vlastně začala. Máte v ruce, jak to všichni zvládli, všechny ty zkušenosti. Máte i zapsáno, jak to všechno dopadne. Vy přesně víte, jaké události doby konce se odehrají. Bratři a sestry, poslouchejte následující. Pokud toto bude jediné, co jste ode mne dnes večer uslyšeli, modlím se, abyste teď dávali pozor. Průzračně jasné. 2. Tesalonicenským 2:9 až 12 říká následující. The lawless one.
příchod tohoto bezzákonného bude v souladu s tím, jak pracuje Satan. Bude používat všelijaké možné projevy moci skrze znamení a zázraky, aby posloužil lži a způsobům, kterým zlo svede ty, kteří hynou. Poslouchejte tohle pozorně. Oni hynou, protože odmítli milovat pravdu a takto být zachráněni. Bratři a sestry, poslouchejte tohle. Z tohoto důvodu Bůh jim pošle mocný svod, takže budou věřit lži a všichni budou odsouzeni. Všichni ti, kteří nevěřili pravdě, ale měli potěšení ze zla. Bratři a sestry, moc dobře víme, že den toho bezzákonného přichází. A jediná možnost, jak tou dobou projít, je pokud znáte pravdu. Pokud trávíte více času sledováním světských padělků, tak potom, i když si budete číst Bibli a díváte se přitom na ty filmy a nedojde vám to zlo, nerozeznáte to zlo, jak to pak rozpoznáte, když se ukáže ten bezzákonný? Bratři a sestry, musíte stát na pravdě. Čtěte své Bible. A nechtějte jenom poslouchat. Dělejte to. Skloňme své hlavy pro slova modlitby. Drahý milostivý nebeský Otče, Pane, všechny ty temné věci vypadají tak hrozně. Mnozí z nás si naplnili mysle vším tady tím odpadem. Pane, ale ty jsi Bůh lékař. A ty můžeš vzít všechny tyto věci a můžeš nám dát čisté srdce a nového ducha a novou mysl. Pomoz nám, Pane, aby se změnily naše chuťové buňky, aby věci tohoto světa úplně podivně stmavly ve světle Tvé slávy a milosti. Pomoz nám, abychom upřeli svůj zrak na Tebe, abys nás mohl učit, jak být připraveni, když nás přijdeš vzít zpět. Milujeme tě. Ve jménu Pána Ježíše. Amen.